Ahoj, tady Gáby. Zdravím vás z autosalonu Porsche Hradec Králové z nově otevřené prodejny Škoda Plus. Vybrat si můžete z ročních, vyzkoušených anebo ojetých vozů. Všechny vozy z tohoto programu splňují přísná kritéria kvality. Jsou tedy zárukou dlouhodobého a spokojeného užívání. Nemusíte mít tedy obavy z neznámého původu nebo špatného technického stavu. Při využití financování od Škoda Financial Services pro vás máme plnou nádrž zdarma. Bonus při výkupu vašeho stávajícího vozu, nejlepší nabídka pojištění a financování, předprodejní příprava vozu nebo technické zázemí Škoda. To je Škoda Plus od Porsche Hradec Králové.